Dámy a panové, já vás vítám u tohoto videa dneska se podíváme na to, co Adela koupila svému Pejskovi Rikovi a uh, nebo Čuklíkovi Honzíkovi, nevíme. Uh, viděl jsem tam dvě tyhle videa ze stejného obchodu, dám to dohromady, protože jedno má minutu 20 a druhé má 3 uh, minuty snad nebo kolik, takže to dám do jednoho. Ještě než se na to podíváme, tak ještě bych chtěl tady zmínit dvě takové věci, které jsou aktuální. První z těch aktuálních věcí je, že... Zítra se uvidíme v 10.00 na Twitchi, odkaz máte dole v, pod videem, v, když rozkliknete popisky. A budeme vařit teda lazaně, a la Adela. Dneska jsem to všechno nakoupil, protože zítra je většina obchodů jako zavřených. Tak ať mi nic nechybí, doufám, že jsem na nic nezapomněl. Druhou takovou věcí je, bohužel, přišlo mi spousta nahlášení na předchozí video, respektive na video ohledně vaření Adely kdy tam teda, respektive vaření, pečení, kdy tam teda pekla tu svoji multifunkční cihlu, nebo co to je, jo, a bohužel přišla mi tam jenom restrikce, naštěstí to není strike, přišla mi tam restrikce, že tam byla pasáž, která je vhodná pouze pro diváky 18+, byly to jenom 3 vteřiny nebo 2, 2,5 půl vteřiny, které jsem musel z toho vystřihnout, video jsem musel dát 18+, nebo respektive YouTube nastavil 18+, plus a tak já jsem ho radši dal soukromé a znova jsem to reuploadnul celé bez, tého, bez toho úseku těch třech vteřin. Jako není to tam skoro vidět. Jo? Teď, se, teď, jsem vám to řekl, tak když se na to podíváte možná zpětně, tak si všimnete, ale podle mě tak 99,9% lidí si ani nevšimne, protože je to tam fakt, je to tam Dobře jsem to střihl podle mě, že to vypadá jako, že tam nic se nedělo, takže jsem to jenom posunul, jo. Každopádně my teda se jdeme vrhnout na to, co Adela koupila Pejskovi Rikovi anebo Čoklíkovi Honzíkovi. Vydržte, já se nastavit. Já to zhlasím, protože tady slyším prd. Tak. Už jsem jak Adela, vydržte, vydržte, to se tady umíš nastavit předtím. A ah, sorry, mám teďka fakt jako, je toho hodně, co teďka zařizuju. Takže jedu, jedu bomby. Vydržte, já se nastavit tu kameru nějak. Vydržte, na začátku videa hned vydržte. Takže ahojky lidi a melonkové, máme to nový haly, to z Voltu ze Zverimexu Pet Center. A... Mě by zajímalo, jestli si v tom Pet Centru nakupují i oni pro sebe. I když většina věcí pro lidi jsou dražší, e, respektive pro zvířata jsou dražší než pro lidi. Fakt, konzervy pro psa jsou mnohem dražší než konzervy pro lidi. Nechápu, jak je to možné, ale je to prostě tak. A jsou to jednoduché věci. Můj pejsek. Jako kvalitní, myslím. Můj pejsek už neměl konzervičku. A tak jsem mu obě... Jak to vzala, schovala to. Jo, no, jako regulárně. Stejně ten máš tak, uh, obraz máš tak rozmazaný, že absolutně nemá šanci člověk postřehnout, i když to budeš držet normálně v ruce. Na no konzervu, co mi doporučili ve Zverimaxu, Natural Trainer Sensitive No Gluten. No gluten, je ty dobrý English, prosím, je mi nefungovat počítač, umíte mi to spravit? Oh, bože můj. Doporučili jí to ve Zverimexu. Doporučí to ve Zverimexu, protože ona si to objednala na Voltu. Nebudu k tomu. To je jo, je to, to pro malé a č. pro velké psy. A uh, doufám, že to bude psíkovi chutnat. A pak se objednal, protože už neměl žádný pocem. Neměl... To teďka řvala na Honzu, anebo na Rika? žádný dobroty, které jako nepřidali se moc tom balení, moc tam to není. Jsem mu objednala mini piškoty, nějaký psí mini piškoty klasik se sníženým obsahem cukru. A Adelo, já ti chci něco říct, tohle jsou pamlsky jako odměna, to není jako, že to tam jako psovit speš místo normálních granulí. Ach jo. Pojď sem. Schválně, okoštuje to ona nebo ne? A dáme Rikouškovi ry piškotku, A zbytek dojede Honzík. <laughs> jako tomu piškotu nic není. Oni jsou no, tak kodost... tyhle piškotky jsem mu Já se musím přiznat, já teď, když jsme kupovali psový piškoty, tak jsem to taky zkusila. Ten piškot troš, trošičku chutná jinak, ale nic tomu není jinak. No, jakože je to prostě piško, akorát. Chutná trošičku jinak. Chutná, jak takové ty levné piškoty, uh, když si člověk koupí třeba v Albertu. No, akorát jsou ještě trošičku méně sladké. Jednova a tady ho tu konzervičku. A jak tomu nic není. Takže maso a dobroutku. A to by byl takový rychlej house ze Zverimaxu Petcentr od dopravce Volt. Jo, a já se s vámi budu těšit u dalšího videa. Ježíš Maria. No nic, tohle jako. Já, mě se ztrácejí slova pro. Co ona jako dělá? No. Regularně... A tak aspoň tomu psovi něco koupila, jenomže zase, zase. Ona, ona koupila nějaké granule. Nějakou konzervu, teď kupuje zase nějakou jinou konzervu, ona, ona mu pokaždé kupuje něco jiného, ten pes neví vůbec. A uh, já nevím. A to neumíš vzít prostě a třeba mu uvařit maso bez soli, tak jenom. Ne. Tomu psovi to bude chutnat, prostě to jenom uvaříš. No. A potom, když si to dosolíš, tak z toho můžeš mít i polívku. Tomu psovi to vůbec nevadí a tobě to taky nemusí vadit. No, jako koupíš normální maso, že jo? No, prostě pro pejska. Když mu chceš dávat takovou kvalitu a top, top třídu a takhle, tak jak ty se prezentuješ. Takže tak, čauky. A, čauky. Nic, koukneme se ještě na to druhé video, třeba bude trošičku záživnější nebo nebude to mít jenom minutu a půl. Takže mrkneme se ještě tady na tohle video. A poslední dobou, ale mi dost blbne ten, ten řekněme, tak ať nejsou reklamy, Protože YouTube to nemá rád, tady to mluvení o, o tom, a já jsem zrovna kanál, který má většině žluté dolary, takže nechci provokovat ještě více. A co se týče tady toho, protože to mají v jistých podmínkách, že člověk tomu nesmí nabádat, aby toto, aby lidi obcházeli tenhle systém a takhle, jo. Ale prostě děje se to a pořád updatey YouTube, pořád updatey toho, toho. Těžký boj teďka, poslední dobu. Hm? Ale my se podíváme na to, co Adela dokoupila. Nebo já nevím, jestli to objednala najednou, asi nejspíš, jo, protože to vydala hned po sobě. A jako je z měsíce, ahoj, že? lidi a Melonkové, máme to nový hal. Já vím, že, že, plno z vás mi psalo na streamu, psali mi jo, zprávy na Instagram. Jako, když ty zapneš komentáře pro všechny, tak nejvíc se ti tam zobrazuje, že jakási pinda a tak. No to je nejčastější zpráva, pak jsou tam jako takové nemoc pěkné zprávy, které já neříkám na hlas, protože s... I, i na to, jaká je Adela, tak nikomu se nemá přát uh, konec, jo. A tím nemyslím na sociálních sítích. To prostě tam lidi někteří fakt přehání. A tak to je zase jejich svědomí, že jo. A Adela prostě řekne něco takového. mu na Facebooku, že... A? Instagramu, na Facebooku, že... Na, jak můžeš vědět, že ti někdo píše na Instagramu, když si sama řekla, že Instagram nesleduješ a nečteš? Jo, počká, vlastně jo, ty jsi tam zapnula dárky, takže už chceš žebrat z lidí a dárky na Instagramu, že jo? Ach jo, to je, to je děs toto. Že psovi dávám špatný granule, že z mu nemám vůbec dávat, že mám se s někým poradit a koupit kvalitní granule, kde nebude kořecí a budou bezlepkový prostě, teda bezlepkový, že, že tam nebude kuřecí a budou jako prostě, jakoby pro ona je horší jak já, jako prostě, jakoby, prostě jo. Ach jo, Adelo. Influencerka, no, živí se tím. Projev. Budoucí, budoucí, prezidentka. Adela nahra A my v Al Kvíjádru, myslím, že kousek od Václaváku, v obchodějáku, ve jsou Superzone. Jo, prostě super, zo. A já se s bavila s jedním prac, s pracovníkem a doporučil mi tadyhle ty granule. Made in Italy, jsou italský. Natural train, sensitive no gluten. Auta la digestone, helps digestion. Jo, a já... Co to sakra četla? No ale taky asi dobrý Digestion, no, nebo spíš Digestion. tam o nich něco oh. přečtu, až to najdu v češtině. Já to nejdřív totiž musím najít v českém jazyce. Já nevím, já... Fakt od doby, co my jsme měli prostě psát, tak už je dlouhá doba a už se nevyznám v těch značkách spousta spousta značek se prostě zkazila za ty roky, co jsem slyšel, co mi psali lidi, že už to není prostě taková kvalita. Spousta značek právě naopak se věnuje tomu, aby dodávali těm psům kvalitní stravu. Pak jsou tu značky jako stálice, které prostě pořád dokola. Pak jsou tu některé takové, takový výrobci, kteří dělají dobré zboží pro ty, pro ty zvířátka, ale prostě nejsou tak známí, takže já je vůbec neznám třeba, jo. Nevíš, nevíš, jo. Tím, páre, tím jak se prostě o to už nezajímáš, protože nemáš to zvíře, tak nevíš a fakt jako ztrácíš přehled. A ježíš má Adela podle mě zaskoupila něco, co je nejlevnějšího, a nevím. Tak třeba mi napište dolů do komentářů, jestli to je kvalitní. Vydržte, já to vezmu může najít normálně v českém jazyce. Jo, tady. Složení. Co to sakra Vy bylo? Drovaná kachní bíl... Ale tohle mi dělá oktávka v zimě, vždycky nemůžu nemůžu na <laughs> no, tu mám. No, mám, se mi tlačí rohy. Jo, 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 začíná, začíná Mikuláš za chvíli. Kukovina. Kukuřice, kukuřičná moučka, bla, bla, Mikuláš, se... já, já už jsem normálně zblbnutý z těch obchodů. Protože tam se normálně prodávají malí Mikulášci, normálně teďka, jako je, jsem dneska byl nakupovat. Jo, já obvykle teda nakupuju většinou, jenom proletím obchod, protože vím, kde to je. No, a já kupuju pořád ty samé věci, jo. Takže vím, kde to je a vůbec to nepostřehnu, protože mám takovou, takovou svoji uličku. No, dneska jsem byl úplně v jiném obchodě, než, se, než chodím normálně. No, takže úplně jiný obchod. Všude prostě to v, vánoční zboží, ale všude. No, já nevím, hej, co to. hej, je konec října. Konec října. Do Vánoc je měsíc. Dva měsíce. Bez třech dnů dva měsíce. Pak oni už neví, jak by z těch lidí rejžovali prachy. A to se, to jsem se čuměl na ty ceny jako. Sorry, ale to, co jsem ještě před měsícem koupil za 25 korun, tak je teďka za 32. To jako co, už vánoční přirážka? Tři měsíce dopředu? Nebo dva? Kompletní a vyvážené krvimo pro dospělé psy malých a mini plemen. Aha, konečně koupila aspoň granule pro její plemeno. Jo, takovýhle prostě granula. A já vám ukážu, jak vypadají. A i to jsou takovýhle, takovýhle maličkatý lupínky, jo, takhle maličkatý. Sol. Stejně si to neskylo zaostřit. No a takovýhle granule. Tady ty značky mi do... Ale je vidět aspoň, že Adela opravdu sleduje ty moje videa, nebo Honza, jo, a teďka nevím, který z nich, ale m, jako podle mě Honza, jako ve válné většině. A něco si z toho berou, protože normálně šlo vidět aspoň ten progres, že neudělá jenom... To si? ten, Mr. Kudlanka, ty nebýt tolik e, uh, kulek, uh, kolik já ti dát kudlanek. Pro ty z vás, co neví, o čem teďka mluvím, podívejte se na Clash of the Stars tiskovku. Ah, kde byl Carlos Benda a tam ti tři. Ježíš Maria, to bylo Golden. Já těším se na to, škoda, že to je zítra. No, mám zítra strašně moc akcí. Doporučili ve Zverimaxu Superzo. Jeden, jeden, z pracovníků, jeden kolučen nám doporučuje, takže jsem koupila opět ty nejlepší granule, takže už nemusíte říkat, že psovi vydávám nějaký špatný granule. Ale regulérně, já jsem, já jsem opravdu šťastný za to, že lidi dokážou tady té hloupé osobě vnutit svůj názor v, te, v to, že ona aspoň pro toho psa začala kupovat něco, jo? začala kupovat, pře, nechci říkat, že přemýšlet, ale začala dávat na ty lidi aby nebyl prostě na ní takový hate ohledně psa. Možná to dělá i to, že jí prostě přišly pokuty a tak dále. Ale jsem fakt za to šťastný, že nevím, jestli to je příčinou nás jako těch reačních kanálů, co to točíme, nebo jestli to je příčinou prostě toho, že jí to tam lidi píšou na streamu, i když jsem to tam nikdy jako nepostřehl a tak dále, ale třeba jo, a nebo jí to píšou asi pod videa, ale já nekoukám moc dokumentů u ní pod videa od té doby, co jsem stlumený na jejím kanále, že to tam prostě není vidět ty moje komentáře. Ale já jsem fakt za to šťastný, protože ten pes se má alespoň o trošičku lépe. Adela, kdyby ona s ním začala chodit na pravidelné procházky, třeba každý den hodinku plus ho ráno večer vyvenčila, jasně já s ní nemám problém. A to si, si, hauli, jo, a to, že si tam uh, děláš s Honzou takové brikule, tak to je, vaše, to je vaše smula. Ale aspoň ten pes by byl v pohodě. Normálně v tom, v tom žebříčku té jako vnitřní zkaženosti by si polepšila u mě. Jo? pořád bych na tebe měl svůj specifický názor, protože si opravdu jako zahranou, ale aspoň by nebylo jako do třetice všeho zlého. No, protože dvě už si jako poslala na to, už si za avade kedavrovala dvě zvířata. A chudák pes, jestli to skončí stejně. Koupila jsem tadyhle ty granulky. A ty vypadají docela jsou dobře. Jsou a jsou bez kuřecího. Total, takže tam není kuřecí. Jsou tam ty hovadiny jakože by, uh, jakoby obil O truby, ne? Se toto, uh, obil, obilniny, otruby a takové věci jsou pro psy zažívání docela nebezpečné. Otruby a ty ty hovadiny. A je to hlavně pro psy, co mají špatný trávení. Tady máte vlastně obrázek, že to je pro psy se špatným jakoby, trávením zažíváním. No? že úplně jako, že super. No, no a to by bylo celý hlze, super. Ale jako jo, jestli mu koupila kvalitní granule, jestli jsou to fakt jako dobré granule, nevím, fakt, na mi napište do komentářů, já se potom podívám aspoň, jestli tak je to pokrok. Je to pokrok, který jsem rád za to, že my lidi dokážeme i tupým hlavám něco vysvětlit. Yes! Brzo a já si budu těšit u dalšího havlu... A nebo to děláme kvůli úřadu možná. ...a hlavně ty granule stály skoro šestovek, jako jo. To jako problém, jo? Oslova, my jsme kupovali granule, které byly ještě i dražší. A to bylo před deseti lety. Kde byly platy úplně někde jinde. No, oh, dobré, šestovek. No, nevím, kolik to je, ale. Nebyl levný vůbec. Ale prostě, když chcete pro psa kvalitní... ale se pro kvalitní gra... Ale my jsme kupovali větší balení, to možná bude tím. A ta je jedno. A mluvá, ještě když váš pes má špatné zažívání, je alergik, tak prostě si musíte připlatit, no? Když bych řekla, Adelo, že kdyby se o něj začala pořádně starat, dala by si na rady tvého veterináře, zvýšila mu pohyb, a zvýšila bys mu pravidelný cyklus a rytmus, tak ten pes se spraví. Podle mě je to jenom příčině tím, to je to je samé jak člověk, no. No to zní jako hloupě, ale já psi beru jako na dost podobné bázy, protože za akorát psi jsou trošičku víc tí dokážou odpustit než člověk, no, si myslím, protože Nikdy jsem ne, nepřišel domů a bez na mě byl naštvaný na rozdíl uh, od třeba uh, bývalých nebo od mámy, když jsem něco neudělal, že jo? Ale to je, to, je, to je, detail, to je to. Ale... Prostě Adela... Ah. Nechme to plavat. Takže tak, takže já se vám budu u dalšího videa a ahoj! Ahoj, ahoj! Já ještě jednou připomenu, zítra se uvidíme v 10.00 hodin 00 na Twitchi, já tohle video vydám ještě dneska, samozřejmě. A omlouvám se za to jedno video, bohužel musel jsem to reuploadnout. Já se s váma loučím, jsem moc rád za to, že sledujete tyhle videa a budu se s váma těšit zítra live. No, těšit. Já se moc netěším, ale vy asi jo.